Ahoj všichni, já jsem Lucy, vítám vás u nového videa. Dneska tu máme takové dvou téma, protože se bude jednat o recenzi na jednu hodně zajímavou knížku českého autora nebo autorky, lépe řečeno. A zároveň budete mít možnost tu knihu i vyhrát. Dostala jsem výtisk pro vás od Epochy, za co strašně moc děkuju. A takže vám vysvětlím soutěž, bude jednoduchá, nebojte se, a potom vám přiblížím knihu. Jedná se o knihu Válka zrcadel od Terezy Matouškové, jak vidíte. Je to česká autorka, což je strašně super, vydala to Epocha. Terezu Matouškovou můžete znát z její série Podmoří, kde vyšlo už několik knížek, Hladová přání, Víly, Kruhy, Dětivánice. A nyní má tuto samostatnou knihu, která do Podmoří nespadá, Válka zrcadel. Jak vidíte, tak já mám dva výtisky. Tady ten jeden, tenhle ten je můj, mám tady v něm záložku, abych vám náhodou, když tak neposlala, tu s mojí už ošmatanou. A tady mám tu druhou, kterou můžete vyhrát. Takže za prvé si dáme tu soutěž. Je to jednoduché, v infoboxu máte odkaz na Google dotazník, kde pouze vyplníte nějakou svoji přezdívku, e-mail, abych věděla, kde vás popřípadě kontaktovat. A můžete mi napsat, kde mě sledujete. Není nic povinné, žádné sledování YouTube, Facebooku ani nic podobného, ale pokud mě budete sledovat vlastně jakoby za každou, dejme tomu sociální síť i YouTube, a dostanete vstup navíc. Takže pokud mě budete sledovat na YouTube, tak máte jeden, pak za Facebook máte další, za Twitter máte další, za Instagram máte další. To je tak asi všechno. Všechno to bude dole vysvětlené, takže pokud chcete mít větší šanci, že tuto knížku vyhrajete, tak mě můžete sledovat. Prostě mi tam do dotazníku napíšete, kde mě sledujete, a je to vyřešené. Nebudu to nějak komplikovat, potom vám tady dole napíšu, kdy soutěž skončí, a veškeré info bude dole v infoboxu. Šanci knihu vyhrát máte opravdu všichni a já vám teďka tu knížku přiblížím, ať víte, o co vlastně soutěžíte. Knížka Válka zrcadel by se dala označit za takovou hodně temnou fantasy knihu. Je úžasné, že to je český autor. Já osobně zatím jsem moc neprobádala české autory, co se týče fantastiky, takže jsem teďka za tohleto moc ráda, že jsem se konečně mohla podívat i na Terezu Matouškovou, o které už jsem samozřejmě slyšela hodně, párkrát jsem ji i potkala, ale neměla jsem příležitost nic přečíst, vyskočila na mě Válka zrcadel. Kdo se sledovali můj vlog ze světa knihy, tak víte, že jsem si tam knihu koupila, následně jsem s Epochou vyjednala tu soutěž pro vás. Jak už jsem teda zmiňovala, Válka zrcadel je temné fantasy, kde máme hlavní postavu, tady tuhletu dívku, ženu Ankaru, která je keltská čarodějka, zároveň je to schovanka arcimága, a ona žije ve světě, kde je spousta intrik, politika, je to starý svět, takový ten středověký by se dalo označit, kde jsou rytíři a hrady a zámky, a podobní arcimágové, a samozřejmě tam teda ta magie, která je na jednu stranu zajímavá, na druhou stranu je hodně drsná. Ankařin svět začíná postihovat dost hnusná věc, co se týče magie, kde se vynořují z ničeho nic odporné příšeři a vlastně postupně ten svět ničí. Ankara má schopnost jakoby zrcadel, tady vlastně je napsaný, o očích se říká, že jsou oknem do duše. Ty Ankařiny připomínají pohled do zrcadla a kdo do nich pohledne, znovu spatří své milované. A vlastně Ankara nemá jakoby svoji vlastní tvář, protože ona se na někoho podívá a dokáže svoji tvář vlastně přetvořit, takže potom ti ostatní prostě podle toho, co ona chce, aby viděli v ní, tak toho dotyčného oni vidí, popřípadě samozřejmě si s tím může zahrávat, což ona trošku dělá, využívá toho, protože je zamotaná do těch intrik toho arcimága a postupně se nějak snaží probojovat se a přežít v tom světě, který postihla pohroma. Ankara se vlastně snaží přijít na to, co se stalo, a snaží se to nějak zachránit. A uvidíme, vy uvidíte, jestli se jí to nakonec této knize povedlo, či ne. Knížka je zvláštní, není to klasické fantasy, které já doposud jsem kdy četla. Vlastně není v tom jakoby ucelený začátek a konec ve smyslu, že by tam byl děj, zápletka, ona se jakoby nějak vyřešila. Mně to spíš přišlo jako pohled nebo náhled do dějin Ankařina světa, určité etapy. Autorka hodně i často přeskakuje, začínáme, kdy Ankara je malá holčička, a postupně vlastně se posuneme v čase, až když ní je velká dospělá žena, která má svoji moc a podle toho se ji snaží využít. Mně tam trošku chybělo to, že vlastně jste začínali novou kapitolu a najednou jste byli o spoustu let dál, ale vlastně mě chvíli trvalo, než jsem na to přišla, nebo jsem se vůbec zorientovala, kde teď vlastně jsem, protože tam nebyly žádné názvy časové, ani prostě jo, teď je rok a rok,
tento, teď je tolika, tolikátého, nic takového tam nebylo. Takže já jsem tam byla trošičku občas zmatená, ale většinou po nějaké stránce nebo dvou jsem si dovedla představit, a dobře, tak teď už Ankara je o tolik let starší, teď se děje to, teď je v takovéhle situaci, v takovéto pozici, ale opravdu tam byl trošku prvek toho zmatení vždycky na začátku nové kapitoly, která se posouvala dál. Čtení je to temné, někdy až dost smutné, někdy velice drsné, ty příšeři, které se tam plazí a vlastně celá ta magie je postavená na krvi a děje se tam spousta věcí, takže to čtení je opravdu temné až lehce depresivní, ale fakt to stojí za to. Tereza Matošková, neuvěřitelný dar slova, já jsem si úplně užívala slova jako dávnověk, divotvorný, úplně jsem se nad tím rozpouštěla. Tohle třeba prostě, když máte knížku fantasy přeloženou do češtiny z angličtiny, takováhle slova tam většinou nenajdete, to chce opravdu českého spisovatele, aby tam tyhle ty prvky dal, a já jsem se to strašně užívala. Tereza opravdu vládne slovem, krásně skládá věty, ty slova, která používá tak, jak je používá, je to vlastně, je to úžasný zážitek. Takže i když občas prostě jste knihy zmatení, nevíte zrovna teď jako, co se to tam děje, kde teďka jsme, tak stejně prostě najednou se přistihnete, že čtete a jste úplně pohlcení jejím textem, způsobem toho, jak píše, je to vážně úžasné. Opravdu nečekejte knihu, která by opravdu měla ucelený děj, zápletku. Děje se tam strašně moc věcí. Já jsem opravdu měla pocit, že to je spíš jakoby kronika toho světa, ale bylo to strašně zajímavé, strašně mě to bavilo. Říkám, občas je trošku zmatení, ale vlastně to vůbec nevadí, protože je to úžasný čtenářský zážitek. Já jsem strašně ráda, že se mi Válka zrcadla dostala do rukou. A rozhodně mě zajímá další tvorba Terezy Matouškové, protože to, jakým způsobem ona píše, já miluju. To, jak používá slova. Přesně. Prostě v té naší češtině najde to dokonalé slovíčko, které zapasuje přesně tam a dokáže ve vás vyvolat spoustu věcí. Knižka naštěstí ani není, nebo naštěstí. Já osobně bych uvítala možná i o stovku stránek víc, ale myslím, že to tak jako i stačilo. Pravdu říkám, tím, že to je spíš taková sonda do dění toho světa, tak má to nějaké 200 stránek. A na 218, 219 stránek, takže kdo jste rychlý čtenář, dáte to za jeden či dva večery. Ale zároveň myslím, že se na té knižce dá strávit poměrně dost času a opravdu si užívat ty slova a to, co se tam děje. Myslím, že kniha asi není úplně pro každého. Kdo jste zvyklí na jednodušší fantasy, klasický magie, young adult, tohle asi. Ale protože ani když jste nečetli něco trošku víc komplikovanějšího, nějaké opravdu takovéto epic fantasy třeba, tak možná vás tohle zaskočí. Ale rozhodně tomu dejte šanci, protože chce si to na to zvyknout, na takový druh knížek, ale když už si na to zvyknete, tak to fakt stojí za to rozhodně. Pokud chcete nějakou evoluci ve vašem čtení, posunout se trošičku dál od jednoduchých fantasy young adultovek a chcete podpořit české autory, tak Válka zrcadel je skvělá volba. Takže suma sumárum, temné, depresivní fantasy české autorky, které vážně, vážně stojí za to. Rozhodně se tady přihlašte do té soutěže. Kdo bude ten šťastlivec, který knihu vyhraje, tak myslím, že bude hodně spokojený. A já osobně opravdu chci prozkoumat tvorbu Terezy Matouškové dál. Takže to by ode mě bylo všechno. Jak už jsem zmiňovala, dole v infoboxu je veškerá informace, odkaz na dotazník kvůli soutěži. Moje zůstane se mnou a vy můžete tady tuhle tu druhou vyhrát. Dole bude ten dotazník a veškerá informace, takže je to fakt jednoduchý, nemusíte nic vymýšlet, jenom se tam počkrábnete, dáte mi e-mail, abych pak věděla, kdo vás kontaktovat, a je to vyřešený. A můžete vyhrát tuhle tu skvělou knížku. České autorky, české autory musíme podporovat. Jsme tady maličká zemička, ale máme tady spoustu talentů. Tereza Matoušková je jeden z nich a zaslouží si veškerý humbuk a rozruch kolem ní. Tak a to by ode mě bylo definitivně v tomto videu všechno. Doufám, že se vám video líbilo, můžete mu dát like, můžete si přihlásit odběr a sledovat mě na sociálních sítích a na mém blogu. A můžete mi do komentářů napsat, jestli Terezu Matouškovou znáte jako autorku, jestli jste četli její Podmoří. Popřípadě, jestli jste už četli Válku zrcadel a jestli doporučujete dalším novým čtenářům. A já se tady loučím, mějte se krásně, v jeho boxu si všechno zjistěte a uvidíme se v příštím videu. Ahoj!